Současně studenti 4. i 8. gymnázia. 8. A pan učitel Petr Vrána a 4. C paní učitelka Hana Turinská. Váš doležák. Tereza Dohnalová.
část. Michal Kubář. Monika Hrubková. Filip Kuřec. Jolana Kytková. Jiří Lázvička. Karolina Kalisová. Radim Liška. Petra Macková. Aneta Koukelová. Nikola Malcová. Jana Kučková. Sara Kouřeníčková. Jan Hovička. Lukáš Povolání. Marie Nedobová. Julie Ráčková. Jana Pavelcová. Bára Sikonková. Adéla Senadová. Marie Procházková. Vojtěch Rajs. Dominik Sklenář. Pavel Křesníček. Pavla Smejdalová. Pavel Smaři. Eliška Souhradová. Monika Smejdalová. Nikola Sislová. Pavel Zimun, Petra Tichá a Marek Tichý. Just want to be with you.